Strana 51, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle soustavy rovnic doplňte zadání úloh a soustavu rovnic vyřešte. Takže tady vidím nějakou slovní úlohu, ale ta je děravá, protože tady nejsou žádné matematické údaje a ty máme teda získat z téhle soustavy rovnic. Tak... Nedoplněná slovní úloha zní Pavel zaplatil za zákusky korun, Petr zaplatil za jeden stejný zákusek a jednu limonádu korun. Kolik korun stál zákusek a kolik korun stála limonáda? Dobře. Tak, nejdříve je tady tahle ta rovnice v té soustavě. Pavel zaplatil za. Aha, Čtyři zákusky. Čtyřicet osm korun. Petr, takže to už je ten druhý. Takže druhá rovnice, zaplatil za jeden stejný zákusek. Takže zákusky jsou tady, ale i tady jeden stejný zákusek. A Jednu limonádu, takže jedničky se tam nepíší, ale tohle, ta druhá neznámá, 26 korun. Takže jsme vyřešili, co znamenají ta jednotlivá čísla a neznámé, a doplnili jsme to do slovní úlohy. No a teďka jdeme počítat. Čili, kolik stál zákusek a kolik stála limonáda. Vybírám si nejdříve tu rovnici, kde je jenom jedna neznámá. 4 krát x, x rovná se 48, x rovná se, musím vydělit, protože to mi pomůže, 48 děleno 4, x rovná se 12, takže zákusek stojí 12 korun. No a teďka to doplním do druhé rovnice. 12 plus y rovná se 26. No a y musím odečít z obou stran. 26 minus ten zákusek. Mám limonádu y rovná se 14. Tak, zákusek stál 12 korun, limonáda stála 14 korun. Je to tak? Je to tak, výborně. No, tak, je tady ještě jedna nedoplněná slovní úloha. Tak se do toho puste, přerušte si video. Tak čím jste začali? No, museli jste nejdříve doplnit to zadání slovní úlohy. No a pomohla vám tady ta soustava rovnic. První rovnice k první větě, druhá rovnice k druhé větě. Kilogramu jablek stály korun, jeden kilogram jablek a 2 kilogramy hrušek stály 110 korun. Kolik korun stál jeden kilogram hrušek a jeden kilogram jablek? Takže kolik kilogramů? Tři kilogramy čeho? Jablek stály... Rovná se 90 korun, 1 kg jablek a 2 kg hrušek stály 110 korun. Tak, takhle jste to odhalili, co co znamená. No a. Vyřešili jste, vyřešili jste to takto a zjistili jste, že 1 kilogram hrušek stál 40 korun a 1 kilogram jablek 30 korun. Bezvadný. Tak já si myslím, že už dokážete takovouhle soustavu rovnic použít i ve slovní úloze. Myslíte, že ano? Tak se podívejte na další slovní úlohu.